Zdravíte Jecka, tak vás vítáme u dalšího videa Kerák je pokec, jak jsme to nazvali. A teďka se nacházíme v Jeseníku a jedeme za Markem Vrškem. On se jmenuje Vršecký, že? Vršan. Za Markem Vršanem, alias Vršek. Máme neděli večer, což říkal, hlavně nejezděte v nedělu večer. Takže máme nedělu večer. Hlavně neberte kameru, kameru máme. Hlavně přijeď sám. Mám tady pomocníky. Oni nejsou vidět, ale budou vidět. Tak to jdem očekovat, on teďka jde před nama, protože nás vede k němu na dílnu. Fičák tam. Čus, volkni to. Něco pro tebe mám. Co pro mě máš? Kameru. Teď já být jako hvězda Schwarzenegger. Do prdele. Říká, musíme tě jet omrknout v nedělu večer. 7 hodin, nebo kolik je? Půl osmé? Je, to je 19.22, na to, že říkáš, že tady budeš do půl sedmé. Jo, tak znáš to, to si řekneš trošku. A jak to, že jsi dneska jsi nedělal? Takže já čekám teďka právě a neděle nic nedělání. Jasný, jo. Týden jsem byl takový nemocný, nachcipaný, tak jsem to doléčil a příštího týdne musíme to začít robit. No jinak počkej, oni ti lidi nějak moc neznají, jako oni všichni znají Kolínky, vole, Kolínek, tamto, toto, Lancoš, ale tady Vrška jiného nezná, tak... Ale jo, ale, jako to je nějaká kontrola. Někdo na nás klepe. Co zase tady bude? Kdyby nám ještě ten jako bohut, bude. Jason! Zdá, ty vole. Čest, tak to říkám, děje, Kolínek sem, Kolínek tam. Tak jo? Jo, tak já jsem říkal, pojedu za tím za Vrškem a oni, no my musíme jít s tebou, tak toho jsme vytáhli z dílny, toho taky. Pořádku, no a mě z domu, že, takže já jsem takový. Tebe z domu, co říkala stará? Já si jenom odskočím. No, však jo, ne, mladá se vrátila z práce. Jinak to představ se nám, kdo seš, jak se jmenuješ? Hele, jsem Marek Vršan, tady z horského města Jeseník, říkaj mi Vršek. Mám už celoživotní přezdívku, no a vlastně venuju se, nebo začal jsem se věnovat asi dva a půl roku zpátky těm driftům. Jsem díky bohu potkal, vlastně jsme se potkali na Librose, myslím, nebo kde. Aha. Jsem se vás chytl zuby nechty, protože jste kluci, co o tom něco víte, poradíte, jste v pohodě a dokážete pomoct a tím pádem mě to tady drží. Takže tady jsou další auta, máme tady další kluky, tady je napsaný projekt, který se teprve bude realizovat. A to je co? Co to je za auto? 28. 28? 28 20. Ta se bude dělat, to je kámoše. A bude tam dávat, on je hrozný faulička, který si tam chce nechat to srdíčko, prej VR6, že tam bude to překopávat na dieselovou převodovku. Počkej, tam bude VR6 motor, faulečkovej a budete zjít boky. Jo. Aha. A tak to má 128 kW, ne? Chce to dát na styl. No ne, chce to silnější, to má víc. Tu 2.9? 3.6, ne, myslím, nebo co to je. A jo, jo, jo. Tak, já se to nevyznám, jo? Tak to pak musíte s ním. Jasný, jo. Tady je vlastně Michal, ten letos, nebo respektive minulé rovně se odjel. Ten byl s náma, byl na Kopru vlastně. Na Kopru. A v Brně, jezdil. A v Brně, jak jsme byli na exibici, oni tady nás to pozvali tady. Jo, a Milovice taky byl, no? A Milovice byl, správně, ano. No, takže já nevím, třikrát jel. Takže ten to tak snad poskládal a... O, tady je... Náš zeleňák. Zeleňák, válečňák, já teďka ho využívám jako opěrný bod. No to opřený pandemonio, ale je to Fesi. Ten to mám, no, to, co mám já, akorát bez turba. M50B25 a ten byl člověče, ten si taky něco málo zajel, sice ne moc. Milovice byl. On byl Milovicí. Já bych potřeboval, abyste mi s ním trochu pomohli ho tam dokopat na tady ty věci. A na Kopru jezdil taky ještě znova. Jo, byl asi dvakrát, myslím, no. Tak ale to zají ty vrchy, ne? Zkusíme. Uvidíme, no. Jako je to výzva, že? Ale hned, abychom to tam rozcískali, tak se mi úplně nechce, ale jo. Jako, tohle se mi líbí, já to mám rád. Jasně. Vyrobíme další. A řekni nám něco o autě, o tvým. No tak... Počkej, ty říkáš... Takhle asi levituje už 2 měsíce. A no nic, je v tom M50B25 na turbu. Je tam vlastně jako, já jsem ho stavil asi 2 roky zpátky, když tam byla B20 a ta vůbec nefungovala, bylo to fouklý a všechno možný, všechno chcelo to vrchem spodem.
A to bylo taky na turbu? To bylo taky na turbu, ale to jsem nakupoval vlastně v Polsku, to tam bylo nasyslené všechno, udělané svody, všude to foukalo. Prostě nemělo to hlavu patu, ale zajezdil jsem si trošku, zkusil jsem si to, prostě jestli mě to baví, nebaví, bylo to super, tak to šlo ven. Začal jsem vlastně stavět tohle, že, ale jako musím říct, mám tam Max Pizzignacký turbo a nějaký komponenty z Číny, jako plovko a takové věci. To, co jezdíme my, no. Tak, a ale to. Šel jsem tou levnější cestou, pokud se to bude kazit a bude mě to bavit, tak bych to třeba vyměnil prostě a dával to lepší, obměňoval, ale jako já musím zaklepat, že jezdí a funguje. A kolik je tam naladěný teďka? 421 koní. 420. A to je, na jeden bar jezdíš? 0,9 na 2,5. 0,9, mám tam jednu mapu, protože mám úplně tu obyčejnou jednotku, tu D3. Uh-huh. Dělali mi to kluci z Ekugaráž. Sami byli překvapeni celkem, jako, že co se z toho vyždímalo na tady tu jednotku a na tu komponenty, co tam jsou. Ale funguje to, jezdí to. A rozdělával si motor? Dělal jsi motor, komprese a takové věci? Já jsem motor koupil paleťák na paletě a to jsem vždycky slyšel, že to nemáš rozdělávat, že to máš složit a jet. A změřili se komprese, potom jak to bylo, bylo to hodně slušně a tak jsem to nastrojil prostě a šlo to do akce. Takže nic se neřešil, těsnění pod hlavou nebo tak? Ne, nic. Je tam všechno úplně jako série. Všechno série. A celý rok už to odjezdil teďka? Celou sezonu vlastně. Celou sezonu v omezovačích a to je ready. Jo, udělám klasickou údržbu, ale nebudu to otvírat nic, nemám potřebu. Mhm. Klasický olej prostě, filtry a takové ty věci. Jasný. Určitě jako zajímají mě tlaky, kámoš mi říká, jak to neděláme, co to dívám, já to prostě udělám, to chci vidět, jestli to zmizlo, nebo je to tam, nebo není to tam. Pak se třeba začne něco řešit, jo, ale tady to tolik teďka, že jsem se tam zakopal tam vzadu a ještě se nepřešel dopředu, je, tak. Ty musíš se ptát, no. Jak vzniklo tohle? Při jízdě nesmíte pít žádný alkohol. Proč ne? Na to je tady zákon. Cože? Asi ví. A tak jsi tam trošku škrábl, ne? Jenom na tom Librosu to bylo úplně decent, jenom tak trošku jsem to drece. Škrábl, no, jako lehce se to tam opřelo, ty pangejty, ne? Jo, já šel jsem, no. Co? Jak se to stalo? No nic, tak tady furt jsem mladil, tak učím se, zjišťuju všechno. No a řešil jsem tlaky v pneumatikách zatím, ale jako celkem to dá jako nějaký smysl, že tam se ufoukne a tam ta rovina, jak byl ten přehoz, vlastně ten první Libros, tak jsem se tam ufoukl na nějakých, já nevím, 0,9 jsem tam měl. No chytlo to šponu, prostě už jsem byl moc rychlej tam a zůstal jsem tvrdý na brzdách, jsem to tam prostě poslal do těch, jak vím, tam mě jaskal. Ty betony, tak jsem tam poslal do mě. Stane se, to máš na videu, Mara, takže... Já si to z těch poslal dřív tam, takže... Jo. Však já to tady prostříhnu, jestli to na dnem to video do mě ho pošleš, tak já to tam prostříhnu. No. Jak to decet tě škrábl. Já mám i fotky, takže tě to tam můžu hodit. Hele, ukaž nám ten pandem, protože ty máš vlastně stejný pandem, co má Mara. Hele, pandem, a nás zajímalo právě, jak jsi to tam nabastil ty. A já se pak podívám... Já vyvařu kompletně zadní ucucovací body, nápravu a to, tak jsem si to sundal, protože se hodně brousilo a to, tak jsem nechtěl to tam mít nasazený, ale jako vyhrál, nevyhrál jsem si s tím, je to takový, ale je to na kupečko, je to prostě nějak přisyslený na ten sedana, ale dá se, zaprvé je s tím strašná piplačka, je to prostě, jako kdybych věděl, do čeho jdu a měl bych jít do toho znovu, tak asi do toho nejdu. Ne? Ale, jako jsem to... Počkej, a co, ještě rozbiješ třeba? No, tak teď už mi nic nezbývá, jako my jsme s ním v kontaktu, jsme domluveni, že prostě díl, co se rozbije, tak se objedná, do týdne by ho měl mít hotový, tak ho tam prostě to už... Ale jak to nebudeš dělat komplexně, budeš dělat jenom díl, po díle, tak to bude, jako doufám, že ne. Ale jak bych to měl dělat znovu celý, pasovat to prostě, tak to asi už se mi do toho nechtělo. Mně se třeba hodně líbí ta kapota, to máš z originálu, že? Originál kapotu, protože to super. Já jsem na tom 2 litru jsem hrozně trpěl na chlazení. Já jakož vždycky nakladím vepředu, když jsem to natáhl dozadu, ještě tam je vlastně originál, ten malej, tak potom jsem šel tou cestou, jak jsem nadával vlastně tady ten motor, jsem šel cestou, prostě už jsem eliminoval nějaké chyby, co jsem udělal předtím, tak jsem to prostě na prasáka vyřezal, ten nic pohýbal a
funguje to úplně výborně. Ale jako, jak by ti to vypadalo? Jo, tak je to takový... A teče tam třeba na altích nebo tak? Jako nedělá tomu problém voda? Ale ne, ne. Jako, když se podíváš, tak... Když si koupíš tu laminátovou, tak máš stejně prořezanou. Jak to dělají? Jak to dělají? Tak já nevím, já prostě... Neměl jsem s tím absolutně problém. Prostě chladič jsem dal, to je z 34, z 3,5, takže ten byl takový největší, co jsem si tak prolízal, aby mi to vlastně šlo. A vlezl tě mezi špice, nebo to máš vyřezaný? Mám tady na té straně to mám vyřezaný, tady jo. Se vlezl, takže mám vlastně trošku šibeli tam, ale tam já nevím, jestli 3-4 cm to nám je zařízlý, takže to tam... A on je hlavně hrozně široký, to je super, je takový ten robustní, víš, že to není taková ta já nevím, ta Čína úplně a je veliký, tak dolů hodně a musím říct, že letos chlazení vůbec neřešil, vůbec to chladí úplně výborně, na to jak je to natisklý na motoru, je to vepředu, nevím, jako mám tady takový vrtule velký, ani nevím z čeho se přiznám, jo, protože tady kolikrát něco potřebujeme, tak tady máme prostě sběrnu a co tam brakují auta, tak jdeš a něco si tam nabereš a tam zaplatíš tam borcový stovku a jdeš, takže nevím ani z čeho to je, má to odběr jak svině, ale chladí to, to je pro mě to nejdůležitější. A ty tam převodovku jezdíš, ty jezdil Getraga a teďka budeš to dělat na ZF, že? A teď jako díky vám jsem zháněl ZF, takže tam budu dávat ZF, ty jsi měl jednu, takže se mi to hned nabídlo, takže jsem to bral a budu tam dávat ty ZFa. No. Chci to zkusit, poradili mi to kluci taky z Eco Garage, to jsem tehdy s ním vlastně se potkal s nima na Kopřivnici, tak mě ptali co a jak. Tak jsem říkal jediný, tak mi to říkal Louská, ty převodovky, ty Getragy, tak oni ať zkusím to snažit cestovat, tam zkusím dát to ZDF, že tam není tolik upravování, když bych to chtěl dát to výzvat, je. Tak mám dvě, tak to tam zkusím a uvidím, já prostě to vyzkouším. Jasně. Pak půjdem bez třeba jinou cestu, nebraní se. Co budeš letos jezdit za závody? Nebo kam bys chtěl jet? No děje se, já bych to asi viděl úplně stejně jako minulý rok. Když se ten minulý rok líbil, já nepotřebuji se někde vystavovat na CDSu, i když mi, jako kdyby tam jsou tam lákavý nějaký lákavý vlastně jízdy, co bych jako chtěl se podívat. Ale asi ten Kopr, jako co bych chtěl, vždycky baba se mi líbila. Pojedu, tak pojedem. Podívat se na babu, to mě láká prostě a třeba nějaký Polsko třeba si najít, víš. To taky jako tam jsou kluci, jako, že tam mají zajímavý tratě, ale já ve finále nevím, jako vem si, jako mi napíšete, hej, jedem tam, tak já jedu tam, jo, jako vlastně nemám přesně problém, jo, prostě někam jedem si někam zajezdit, tady nemusí tam být jako nikdo, může tam jenom my, takže mě to stačí, ale ve finále ten Kopr, fakt jako vyhovuje, je to velký, je to takový bezbariérový, tam už něco jedneš, tak to je svý, většinou, ale jsme to jeli, Libros je taky fajn, myslím, že se díváš, taky by něco mělo být. No takže obě tady ty závody, co to vlastně minulé, jo? Jasně. Nevím, jestli jste říkal, ale že to funguje na DC3, že? Tam není jako master, ne. Že to je právě jako hodně pěkný. DC3 právě, ten, no. To je ta stejná jednotka, co mám já, no? Tak. Jsme hladili. To je série. No ona je jako taková hloupá ta jednotka, ale... Jako, že to právě funguje hodně pěkně. Ale že to funguje na to prostě tak. Tak a i Kuba Čepila ujezdí vlastně taky, no? Jo. A ten Čici. No, on má taky tam, no? Plekáne, asi nějak, koupil, nevím, asi koupil, ale ještě minulý rok jezdil. Ale jo, já taky bych chtěl jít tou cestou, samozřejmě, ale já potřebuji nejdřív eliminovat ty věci, jako třeba jasně úplně, jako ta zadní náprava, ta byla úplně vytrhána. Hlásím se taky. No, ta byla úplně komplet, jo, takže to jsou takové věci, že já musím prostě jít tady těma věcma nejdřív, až se dostanu na tady ty položky, které vyrámovaný to není ani jako letos, já nevím, jestli mě to část prachy dovolí, tak třeba by se to i vyrámovalo, jo. Uvidíme ještě, co ta kastle snese, jestli co se nebude řešit jiná kastle, já jsem právě tady, jsem takový hrozně na váškách, no. Uvidíme všechno, já jdu takovou cestou, že prostě to funguje a jezdí, tak jezdí. Myslím vlastně toho ne, ještě myslím, v průběhu roku řešil shifter, že jsem nebyl nějak spokojený s tím řazením. Tak to jsou přesně, jak jsem říkal, no, to jsou ty věci z AliExpressu, které potom v průběhu času eliminuješ, protože když jedeš, když tam raz, dva, tři a zůstane ti v ruce ta... To vlastně na Kopru, že? No ne, nezůstal v ruce, ale tam prostě to uložení vlastně na tom táhle na převodovce se ulomilo a stal to je volnej a já jsem prostě na závodech byl bez shifteru, úplně.
Mm-hmm. Bez řadičky, úplně taková blbost, Rých tam měl nějakou náhradní nebo něco, nebo nějak se to dalo vyřešit, ale tam byl zrovna takový unibal, tam se to nedalo ani svařit pořádně. Jako ve finále jsme to tam měli svařit, ke komu si Boris to udělal, šup, přijel, ale nějak jsme to, ani jsme to nedojeli, tam už to, už ten šup to byl nějaký úplně. Tak každopádně se to zainvestovalo a poprosím sofu, když to jsem kupoval nějaký ten dražší, ale... A co rainový kit, co jezdíš, nebo podložky. Jak to máš teďka? Rainové podložky, mám tam 46-kové ramena. Aha. A rainové, podložky rainové. Ocelový nebo hliníkový? To mám od Máry. Ocelový. Oceláky, no. Oceláky, já jsem tam měl, jasný, určitě. Ukaž nám raid. Jo, tak to je fest dobrý. No mám tady vlastně nachystané ramena. To jsou ty nepálky, to jsou ty prodloužený, ty nejdelší. Ale zase je to taková věc, že tohle mi zatím funguje. Potřebuji prostě dodělat tam to, mám tady ty přebudovky, potřebuji tam napasovat ty přebudovky, dát to dohromady a prostě nemám v plánu teďka prostě nějak se rychle zabývat ještě tady tím. No, ale prostě leží u mě tady, jsou připraveny, tak snad se na ně dostane. Jdeme. Jo, tak doděláš bodyky, ty jsi tady navařil plechy. Jo. Ty vlastně ještě praskne guma. Tak. Tak aby to nerozbilo. Mám to přímo, že to přiložím, až to krásně úplně to vypije. S tím, protože chtěl jsi taky, jako jak to pukne ta guma, tak chceš, aby ti to furt mít takové hrubosti, aby si to rozletěl ten pandem. No. A ještě co by mohlo lidi zajímat třeba, jak dlouho jsi to stavil to auto, ještě, že jsi dovezl, asi to byla série, že? A než jsi vyjel třeba s turbem, nebo za jak dlouho jsi to stíl? Hlavně víš co, já jsem koupil a to bylo totálně fungující. Ale byl Flintstone, to prostě jsi viděl na zem úplně. Takže to bylo první, co jsem udělal, že jsi to dovezlo a že jsem to celý komplet vyřezal. A dělal jsi to já jsem nedával žádným karsářům nebo někomu. Já mi svařil tak, jak jsem se to kdysi za škole naučil trochu a jako není to žádná sláva, ale svařím. Takže jsem to vyvařoval sám, takže jsem to plechy překryty přes sebe. Jo. Je to vyvařený prostě tak na funkčnost. Však není to leštěnka do garáži, tak, že jo? Tak, není to žádný ústavní kousek. A hlavně to, ne, než jsi začal jezdit, tak za ní pořádně nevěděl, co od toho čekat. Tak si to první jako zprovozní vyzkoušet. Jenom jsem ať mi ve finále jako cáka voda na nohy, úplně... tak jsem to prostě zalátal, ale jako dal jsem s tím trošku práci, nemůžu zase říkat, že jsem to úplně, jo, jako zbastlil to asi úplně ne. Takový nejsem, ale že bych to dělal na nějakou výstavu, tak to taky ne. Hele, já jsem se nejvíc těšil, pojďme ukázat to posezení vaše. Vorně. Teď mě furt mě tady posílá příběh, jak tady chvastají. Vezmu pitíčko a dáme si kafe. A furt škopky a takový a říkám, no. Ty vole. Pomocník na závody. Ale máme tady bordel, jo? Ty škouky tady právě jsou. A prázdný. Ale dělali jsme si tady takový posazení, protože ono strávíš té garáži jako fakt spoustu času, respektive veškerý čas. Tak prostě potřebuješ tady někdy nějaký relax, koupek, kafe, pivo. No a nebo víkend, když si to kolikrát jezdí. Vždycky v pátek večer, že tady je. Stane se, ne. Ej, přijedu, vole, dneska. No, já tě překvapím s kamerou a říkám, ej, žádná kamera, ale ne, neboj. Přijedu sám, neboj. Přijedu sám ještě k tomu. Přijedu brzo, neboj. A my tady ležíme v autě schovaní, tyjo, aby nás neviděl. A viděl jsem. Počkej, vy jste byli v té oxně s tebou. No my jsme celou dobu, aj na benzínce. A já jsem vystoupil a on, ne, pojď, jedem. A to že, co? On už tady říkal, schovte se, a ten začal tam jít pod polibovku, úplně se lámal. No ten dobrý vzadu, jo. Já jsem říkal, ty vole, já za ním mohl nemůžu pozdravit. Jedeme. Děcka, jako je to styl? Přijete do Jeseníku na dílnu, dělna plná driftáků. Uvaří ho vám tady kávičku. Pořádně to nalož. Hej, končíme. Jo, to vyjde. Jo, to vyjde. A tady vlastně v Jeseníku není moc drifterů, tady jsi vlastně ty, jakoby já v okolí. Nejsem. No, Šumperk, Jeseník. Maro, kolik je vás tady v Jeseníku drifterů? Jakože takhle z těch lidí stavího závodňáky. Jenom my. Jenom vy, nikdo jiný. Jenom my.
Jo, my 4. Víš, co je problém, že třeba tady není jako to stejný vlastně, se přes kopec, že tady není kde jezdit, takže ti lidi k tomu jako tak přirozeně nepřišli. Mm-hmm. Prostě máme všecko daleko. Jasně, no, že... No, jako je, no. Jako, ale že třeba... Jak někteří mají to štěstí tam někde, ty Čecháčci, to, jak oni tam mají ty letiště velké opuštění, což jim závidíme. Já nevím, jak to tam mají teda s přístupem, ale jak to vidím, jdem si zajezdit a teď tam vidíš ty placi jejich, tak jako zase, to mrzí. Můžeme říct, že máme štěstí, že máme kousek do Polska. Jo, no. Ale já jsem tam byl v kontaktu, my jsme tam byli jednou jezdit přes jednou borca polského drifterá. Vody, to je 30 minut odsud. Jo. A to je člověče... Otmuchov, že? Otmuchov, tam je... Ale to už jsem viděl, oni mají stránky, uh-huh. A to už jsem viděl, že už tam zase jezdili, protože to bylo obsypané hlínou, tam však tam jsme na těch stránkách, my to jsme přidali. My jsme se, to je ono, ne? Jak jsme se na to dívali? No to Otmuchov se. No, no. A už se tam jezdilo, jsem viděl. Takže ono asi se tam zase nějak povolilo. Bych chtěl zjistit, protože jako ve finále je to kousek, pro tebe to daleko. Ale pro nás to kousek, že tam se tam dalo. Já už tam jezdil. Pro mě je to taky kousek. Jednou nebo dvakrát jsem tam byl. Tehdy jsi to ještě s tím 2 litrem. Jako řekl bych, že tady budeme jezdit častěji, protože s Mírou tady kávičky, tak máme rádi kávičky, že? Kávičku. Tak jo, kávičku jsme vypili, kolu jsme si taky dali. Máro, děkujeme za pouštění, bouchni to. Rádi jsme tě viděli. Jsem rád, že jste přijeli. A uvidíme se brzo. Ještě zás a hlavně na trati. Jo. Tak jo, šéfe, měj se dobře. A pozdravuj kluky, škoda, že tady nebyli, no. Příště, právě máte důvod aspoň přijet příště. Jo, příště to řekneme dřív, že přijedeme, a ne hodinu před. No, žádný přepadovky aspoň. Jo, ty jsou nejlepší, chápeš? Nemáš uklízený nic a vidíme, jak to tady funguje, ale jako uklízený tady máte pěkně. Jo, snažíme se. Snažíme. Co tam kolínek dole? Tady má pořádek a toho nás nevěděl, chváli. No, to jako u mě nehrozí takový pořádek. Tak, frčíme. Čus.